Já vás tady oba moc vítám u sebe na pódiu a ještě než se tady pustíme do rozhovoru o tom všem, co se událo, tak bych moc poprosila první video, které nám připomene ty nejdojemnější okamžiky olympiády. Mně vlastně přijde úplně neuvěřitelný, že my jsme tady s Aneškou spolu seděli 8 let v lavici na Gimplu a vždycky jsme si tak jako říkali, no ty jednou pojedeš na olympiádu, a nebo já jsem jí to říkala. Já do toho doplním, já jsem tou dobou dělala neolympijský sport, takže jako jsem to vždycky Verče tak jako odkejvala. Ve chvíli, kdy už jsem jí přestala teda říkat, že jako tam nepojedu, tak jsem byla, jo, povídej si, co chceš. Přesně tak, já jsem neměla šajna, protože nejsem z příliš sportovní rodiny, ale vždycky jsem Anešce říkala, jo, ta olympiáda, to prostě to určitě bude. No a teď tu sedíme a je tady s námi tady 5násobný medailista, prostě olympijský a opravdu se to stalo. Já bych tě poprosila, jestli bys nám trošku přiblížila vlastně tu tvoji cestu, sice jako je mnohým z nás známá, ale přesto ty jsi začínala tady, že jo, v Krumlově, tak jestli nám to nějak popíšeš. Tak já věřím, že moji cestu částečně znáte, takže to vezmu ve zkratce. Přesně tak, na Gimplu jsem pádlovala v Krumlově, věnovala jsem se sjezdu na divoké vodě, tedy neolympijskému sportu. Odmaturovala jsem a říkala jsem si, tak já jdu na vysokou školu, chtělo by to dělat nějaký obor, který mě bude doopravdy zajímat a budu tím žít asi tolik, jako žiju tím pádlováním, protože asi jsem v tom byla jakž takž dobrá, ale věděla jsem, že se tím neuživím, takže... Vynechala bych slovo jakž takž, pokračuj. Takže dostala jsem se vlastně na ČVUT, na architekturu a šla jsem do Prahy s tím, že tam jdu studovat. Tomu jsem si říkala, že je teda škoda jako přestat pádlovat, trošku náhodou v hospodě, ale nebudeme tady propagovat pití alkoholu. Jsem se dostala k rychlostní kánoistice, říkala jsem si, že to zkusím. Odjela jsem mistrovství republiky, na republice jsem měla medaili, dostala jsem se do centra vlastně profesionálního sportu a tak nějak postupně jsem se zlepšovala, až jsem se dostala k tomu, že jsem se nominovala na olympijské hry. Moc díky. No a Pepo, proč vlastně zrovna tento sport, čím tě chytl? Dobrý večer, děkuji, že jste všichni přišli a že jste zůstali i na naší besedu. Proč zrovna na tenhle sport? Já jsem prolez hodně různýma sportama. Já jsem judo, atletiku, fotbal, hokej, ale zůstal jsem na loděnici kvůli tomu, že tam správce dělal výborný chleby se sádlem a utopence a já jsem se tam vždycky po tréninku mohl najíst. Takže asi kvůli tomuhle, no. Chápu zcela tento důvod. Gastronomie bývá často jaksi tímto důvodem, ano. Já jsem to už zmínila, ty jsi tedy 5násobný medailista, ale jestli bys nám trochu přiblížili, jak to s těmi medailemi teda je. Já i tuším, že ty možná tady máš s sebou, tak jestli bys nám prostě něco pověděl o svých medailích. V roce 2012, když jsem maturoval na střední škole, tak se mi podařilo dostat na své první olympijské hry se čtyřkákem, tam jsme byli třetí. 4 roky na to už jsem se začal profilovat už i v singlekajaku, takže jsem na olympijských hrách v Rio de Janeiro závodil nejenom na čtyřkajaku, ale i na singlu. Na čtyřkajaku jsme opět byli třetí, na singlu jsem bral 2. místo, tam mě ve finiši předjel těsně Španěl. Na dalších olympijských hrách, které byly posunutý o rok kvůli covidu, tak jsem startoval ve 2 disciplínách. Bylo to i z důvodu toho, že jsem se nechtěl věnovat čtyřkajaku, ale měl jsem dobrýho kamaráda, s kterým nám šlo pádlovat kilometr na deblu. Po singlovém závodě, kde jsem skončil 5., jsem z toho byl dost nešťastný, ale tím, že jsme měli ještě jednu šanci na deblu, tak tam se nám podařilo ten závod odjet asi nejlíp, jak jsme mohli a brali jsme 3. místo. Bohužel nám pak zkrátili tu distanci na 500 metrů a to už nám pak tolik nešlo, takže jsem se začal soustředit opravdu jenom na single kajak. No a po vlastně nepodařených 4 nebo 5 letech v mezinárodní konkurenci se mi podařilo zajet 1 kilometr, tak jako ideálně, jak bych si představoval, a bylo to na tom nejdůležitějším závodě, takže jsem rád, že se mi to povedlo a vlastně na olympijských hrách v Paříži jsem tu olympiádu vyhrál. Což je naprosto úžasné. Ano.
Tomáš tady naprosto trefně hovořil o dortu a o třešničkách. Ta příprava na tu olympiádu je rozhodně stejně náročná pro dort jako pro třešničku. Takže by mě zajímalo, Anežko, co tvoje příprava obsahovala, jestli se nějak lišila od těch minulých příprav přímo na tady tu konkrétní akci. Já bych teda začala tím, že mě děsí představa, jestli já jsem dort a Pepa je na mě ta třešnička. No, ale můj tatínek to tak pronesl, tak... Co se přípravy týče, tak pro mě ta letošní sezóna byla strašně náročná v tom, že byla vlastně dvouvrcholná. Já jsem, jak už avizoval můj tatínek, tak z mistrovství světa v loňském roce jsem se nekvalifikovala a byla zde potom šance nominovat se z kontinentální kvalifikace. Což nominovat se z kontinentální kvalifikace je rozhodně nejnáročnější v Evropě, protože tady se tomu sportu věnuje definitivně nejvíce lidí. A ta konkurence je tam náročná, navíc ten závod se jede na jaře, což v našich klimatických podmínkách připravit se na to, že na jaře bude člověk na vrcholné formě, když v zimě se u nás nedá úplně pádlovat, je, řekněme, docela komplikované. Takže můj první vrchol, na nějž vlastně směřovala ta moje příprava, byl na to jaro, na tu kvalifikaci, která se mi podařila zajet výborně, na olympiádu jsem se kvalifikovala a potom jsem se vlastně vracela do takové najednou zase znovu vytrvalostní a technické přípravy, takže to byly vlastně takové dvě vlny. Jedna vlna směřovala k té kvalifikaci a pak druhá vlna směřovala právě k olympijským hrám. A jak probíhala tvoje příprava, Pepo, na konkrétně tyto olympijské hry? A já bych se ještě vrátil zpátky k té předchozí besedě, jenom takový oslý můstek malej. On Tomáš, když nám to loni vyprávěl, že mají vymyšlenou tuhletu úžasnou cestu a nabízel to Anežce, že kdyby se náhodou nekvalifikovala na olympijské hry, že by to jela s nima a na mě se tak koukal a říkal, pro tebe to platí taky. Tak já jsem byl opravdu rád, že jsem měl na olympiádě ty závody, protože já bych to nezvládnul, to, co zvládli oni. Chápu, ta cesta vypadala mnohdy opravdu děsivě, rozumím. Takže ta tvoje příprava na tu olympiádu byla spíš taková kontinuální posledních několik let a asi nějak v tom duchu se pokračovalo i teď před tou olympiádou. No úplně to není pravda, protože já jsem chtěl ze sebe vymačkat to nejlepší a věděl jsem, že k tomu potřebuji nějaký změny, že ten trénink, který mě vedl k těm medailím, není dostatečný na tu výhru. Takže jsem změnil trenéra, změnil jsem složení jídelníčku, tady díky Káje, která s námi jezdila nebyla s námi jenom v té Paříži, ale jezdila s námi na soustředění dlouhý. A vlastně i tréninkový plán, takže jsme vlastně změnili skoro všechno. Chápu, bylo to prostě specifická situace, očividně se to vyplatilo. Já jsem samozřejmě všechny jízdy vášnivě sledovala z vrcholu Králického Sněžníku, ještě s 2 kamarádkama a samozřejmě ten moment té výhry a nebo toho závodu je jedinečný. Mě by spíš ale zajímalo třeba ohledně celé té akce, ten harmonogram, kolik dní jste tam museli být předem, jestli jste museli absolvovat nějaké povinné návštěvy u někoho. Já si to vlastně neumím vůbec představit, tak jenom jestli byste nám to přiblížili, jak to celé vůbec proběhlo. Tak většina týmů odcestovala na olympijské, jako rychlostní kanoistiky, odcestovala do Paříže dřív. My jsme tam jeli opravdu na poslední chvíli. Bylo to vlastně asi hodně moje přání, protože po tom, co jsem v Tokiu strávil měsíc zavřený na loděnici někde v Japonsku, tak jsem to nechtěl absolvovat. Brali jsme to jako normální závody, takže jsme tam letěli jenom 2 dny dopředu, s tím, že my jsme měli ještě mezi tím 2 dny volna. A to bylo trošku náročné na psychiku, protože člověk už závodí, pak zase musí vypnout, pak zase závodit. No a potom, samozřejmě po tom výkonu jsme měli spoustu povinností. Člověk si tak říká, že když vyhraje v 12:30, takže je spousta času, ale měli jsme tak asi 3/4 hodiny na ubytování, kdy jsme měli čas potěšit se s rodinama našema. No a pak začala mediální masáž, která probíhala asi až do 11:30 do večera. A neskončila doteď. A neskončila. Tak, která začala a neskončila až doteď. Anežka by k tomu něco dodala?
Myslím si, že Pepa to popsal dobře. Ještě bych tady zmínila, což asi je tak jako obecně známý, že my jsme nebydlili v olympijské vesnici, bydleli jsme vlastně kousek od závodiště, díky čemuž hlavní co, tak jsme se vyhli dopravě, protože naše závodiště bylo až jako vlastně za Paříží a přeci jenom ten autobus tam jel třeba hodinu a moc míst na sezení v něm nebylo, takže člověk jede podat svůj vrcholný výkon a hodinu předtím takhle stojí v MHDčku, čehož jsme naštěstí byli zproštěni, ne teda jenom my, ale mělo to tak vlastně velké množství kajakářů. A potom dál ten harmonogram tam, jak probíhal, popsal Pepa dobře. Potom tedy po závodech na poslední noc jsme se přestěhovali do vesnice. Moc děkuji. Tady už to bylo několikrát zmíněno, ale já si myslím, že to je hodně podstatné, takže se k tomu vrátím. Ta Kája, jo. Jaká byla její úloha, to tak tušíme, ale mě by fakt hodně zajímalo, jak vypadá jídelníček olympioniků. No to se musíte zeptat Káji, no. Já už jsem z toho zase vypadl, protože mám teď 1,5 měsíce volno, tak zase s náma bude muset někam jít, aby mě to znovu naučila. Jestli je to nějak hodně specifické? Jako je to zdravá, vyvážená strava, která apeluje na nízký příjem jednoduchých cukrů. Jako, co se teda netýká sportu, tam zase jsou žádané. Jo, kejvá, takže jsem to úplně nezapomněl. Super. Aneška má k tomu něco nějaké ne? Dobře, v tom případě člověk by si řekl, že dobře skončí olympiáda, strašně moc práce, že budete mít chvilku odpočinek, ale tak to není. Hned po olympiádě vás čekala další veliká akce. Co to bylo za akci, Aneše, si by s námi přiblížila? Vlastně necelý týden po tom, co jsme se vrátili z olympijských her, jsme odlítali do uzbeckého Samarkandu na mistrovství světa. Tím, že to bylo mistrovství světa v olympijský rok, tak se zde nejeli ty disciplíny, v nich se závodilo na olympiádě a vlastně závodilo se tady ve všech ostatních disciplínách, v kterých se v kanoistice závodí. A pro mě s Josefem to byla výborná příležitost zazávodit si v kategorii, která vlastně v tom našem sportu už existuje relativně dlouho, ale nám programově nikdy nevycházela, a to je smíšený double kajak. A tam se tedy zadařilo, je to tak? Ano, tam jsme brali krásný 3. místo na trati 500 metrů. A to si žádá potlesk. Plus samozřejmě tam byl ještě osobní úspěch, tedy Pepy, další mistr světa, tuším 6. Je to tak? 6. titul mistra světa. Těžko se to počítá. Zkrátka několikátý. Jo, asi jo. 6. A vidíme pestrou a vyváženou stravu. Rychlé cukry a tak. Chtěla jsi něco dodat, Aneš? Ne. Mě by právě zajímalo, jestli by si uměla popsat nějaký rozdíl třeba v atmosféře těch 2 velkých akcí, uzbeckého utkání a pařížské olympiády, jestli třeba je tam nějaký rozdíl jak v té závodní atmosféře nebo v atmosféře těch 2 zemí. Tak rozdíly byly vlastně v obou 2 případech. Za první tady na olympijských hrách jsme měli tribunu, tuším, pro nějakých 22 000 diváků, k tomu bylo prodaných asi dalších 10 000 lístků na stání, takže na závodišti bylo kolem 30 000 fanoušků. V Uzbekistánu kanoistika v Uzbekistánu je vzrůstající sport, ale moc lidí tam o ní zatím netuší. Závodiště tam mají pěkné. Bylo to vlastně první mistrovství světa v kanoistice konané v Asii historicky. A asi tolik obecně tam vědí o tom, že kanoistika existuje. Takže pár lidí na závodišti bylo, ale většina těch lidí, kteří se tam pohybovali, byla spíše právě z řad závodníků, trenérů. Potom tam tedy přijeli moji rodiče a potom tam bylo pár dalších fanoušků. Takže co se po této stránce týče, tak to byl veliký rozdíl. A co se týče atmosféry u nás v týmu, tak na mistrovství světa bylo vlastně hrozně vidět, kdo předtím závodil na olympiádě a kdo na té olympiádě předtím nezávodil. Protože musím říct, že pro nás to mistrovství světa už byla taková jako další akce, kterou si jedeme užít. A pro ty lidi, kteří se na olympijské hry nekvalifikovali, to mistrovství světa bylo vrchol sezóny. A tady ty závody v tom byly hrozně zvláštní, že se to tam vlastně jako trošku bylo, tady ty 2 světy. Rozumím. Pepa by k tomu něco dodal, k atmosféře? Ne? Dobře, chtěla bych se vrátit k té podpoře rodiny, protože to je jako
fakt dobrý, že celá tvá rodina přijela do Uzbekistánu. Je to tak, že jezdí na všechny tvé závody? No, moje maminka poprvé letěla letadlem, to na ní prásknu. Wow! Původně to měla být ta Paříž, to jí překazila účast na té zpropadené cestě, ano, samozřejmě. Tedy první cesta letadlem. Takže myslím, že rodinnou podporu mám velikou, ale není to tak, že by jezdili na každé moje závody. Vlastně z těch zahraničních to bylo asi poprvé. Byli na mistrovství Evropy, když bylo v Račicích v Čechách a předtím ještě v době, teda, když jsem závodila ve sjezdu, tak tam třeba do Bosny přijeli, takže oni podle mě si vybírají jenom, nebo do Makedonie, oni si podle mě vybírají jenom takový jako národnosti, kam se úplně tak často necestuje, takže Bosna, Makedonie, Uzbekistán, tak já musím počkat na to, až ty závody budou zase v nějaké neklasicky turistické destinaci. Super. A co tvoje rodina, Pepo, přijela tě taky podpořit? Ano, do Paříže teda, do Samarkandu ne. Vlastně tam byla sestra, která se mnou spolupracuje jako fyzioterapeutka, ta s námi byla i v Paříži, no a tam se za mnou přijela podívat mamka s manželem, ségra druhá taky, takže tam bylo docela dost fajn lidí. Takže podporu máš taky výborně. No bylo to lepší vyhrát v té Paříži před fanouškama nebo před kamarádama, než v Tokiu, kde nebyl nikdo. Tomu rozumím, jasný. No a tedy dvě velké akce. A co následovalo potom? Následoval nějaký odpočinek? No, tak myslím, trochu ta mediální masáž byla. Byli jsme spoustu po televizích, po rádiích, v tištěných médiích, ale pak jsme odletěli na Havaj si od toho odpočinout. Vrátili jsme se minulý týden s tím, že aspoň stihneme trošku potrénovat na krumlovský vodácký maraton. Takže Anežka začala trénovat a já jsem odjel na cvičení. Dostal jsem rozkaz, že mám absolvovat cvičení v Jincích u Prahy. Takže místo toho, abych pádloval na vodě, tak jsem běhal po lese, hrál si na vojáky a vyvrhl jsem si tam kotník. No, takže... Proboha, tak to si opravdu natrénoval na ten krumlovský vodácký maraton. Ale jo, tak odjedu to, no. Výborně. Anežko, jak ty jsi užila Havaj? My jsme tady ještě před Havají byli pár dní v Chorvatsku. Bylo to trošku smutný v tom, že v Chorvatsku lehce poprchávalo, ale byla to ta doba, kdy v Čechách byly povodně, takže myslím si, že jsme si na počasí ve výsledku nemohli stěžovat. A co se Havaje týče, tak to byl pro mě neskutečný zážitek. Bylo to pro mě poprvé vlastně, kdy jsem tuto destinaci navštívila. Je tam časový posun 12 hodin, takže jsme byli absolutně na druhé straně zeměkoule. Pekelně dlouho jsme tam cestovali, ale ten pobyt jsme si hrozně užili. Vlastně hodně jsme tam chodili a hodně jsme tam prozkoumávali přírodu, ať už tu suchozemskou nebo tu vodní, která je tam nádherná a rozhodně to stálo za to takhle daleko docestovat. Tomu rozumím, takže odpočinek nakonec byl. To jsem ráda, to je dobře. A předtím, než dám prostor divákům, tak bych se zeptala, jaké jsou vaše plány do budoucna, ať už závodní, osobní, co byste s námi chtěli sdílet? V červnu jsem Anežku požádal na ostrově o ruku, tady v Krumlově, takže bychom se snad měli brát příští rok. No a jinak jako pokračujeme oba v pádlování, ve studování vysokých škol. No a tak to zatím takhle asi nejsou malý plány, no. To opravdu nejsou malé plány, my vám budeme rozhodně držet palce. A teď teda bych vyzvala diváky, jestli má někdo nějaký dotaz. Dobrý večer, ahoj. Chtěl jsem se zeptat, co se snídá před vrcholem sezóny, protože zítra mě to čeká, ale asi jsou tady další závodníci, tak radši jenom inkognito, ať nedáváme radu ostatním soupeřům. A chtěl jsem se zeptat na ten závod Josefa. Pro nás lajky to vypadalo jako v suchém triku, rozdílem třídy, jo, žádná velká dřina, ale jo, opravdu kontrolovaně, tak opravdu to bylo takhle, nebo jinak? Tak to jsem rád, že to tak vypadalo. Zodpovím první část otázky. Většinou jsou to vločky
uvařený napůl s mlíkem, s vodou, k tomu nějaký tuky, takže oříšky, trochu čerstvého ovoce a nějaký kvalitní jogurt, aby bylo trochu proteinu, aby to člověk taky trochu díl trávil. To neznamená, že to dáte jako půl hodiny před startem, jo, to chce trochu díl zase. A co se týká toho závodu, já jsem do toho šel s tím, že tam byli 3 kluci, který jsem věděl, že jsou hodně těžký porazit a že když se mi všechno podaří tak, jak má, že bych jednoho mohl porazit a být třeba 3. Docela mě to překvapilo v cíli, že tam nebyli. Ne, tak to jako když se mě někdo ptá, jestli jsem byl překvapený, jestli jsem vyhrál, tak to samozřejmě jsem viděl, protože to je po 3/4 lodě, to je hrozně moc, ale já jsem byl překvapený, jako kde ty 2 uhři byly. A na tom svém závodě jsem pracoval tak, abych ho jel nejlíp takticky a to bylo tak, že jsem se soustředil vlastně jenom na tu svoji jízdu. Vůbec jsem nekoukal na ty ostatní, nebo aspoň jsem se snažil. No a jako bolelo to hodně, jako až je mi to teď nepříjemný, když si na to vzpomenu. A těch posledních 200 metrů, kdy už jsem vlastně měl jenom černo před očima a říkal jsem si, že to jako musí přijít ten útok od těch Maďarů a nepřišel, no, takže jsem za to rád. Mikeši, můžu tě poprosit, že by si, já jsem totiž přinesl medaili a nechal jsem jí dole. Ano, samozřejmě, to nás všechny zajímá. Medaile. Tak jo, jestli dáš nějakou otázku, Anešce, ať mě rozbalí. Dobře, Aneško, pověz mi. A nebo z publika. Tak z publika. Tak je nějaká otázka z publika? Já vás taky zdravím a blahopřeju vám teda, nebo tobě, Pepo, k zisku té zlaté medaile, to je super, skvělý zážitek, to byly u té televize pro mě. Ale chci se zeptat, na tom mistrovství světa vy jste jeli vlastně ten váš double kajak smíšený, to rozesazení vlastně, že ty sedíš jakoby vepředu a Aneška vzadu. Vysvětli mi to, jak to je s tom rozložením té váhy na té lodi, nebo jestli to tam nějak doplňujete ještě nějakým balastem do té lodi, protože samozřejmě tvoje kila vepředu asi tvoří větší odpor, když to ta Aneška vzadu potom za tebou vlaje, ale ono to tak ani nevypadalo na tom závodě, který jsme měli možnost sledovat. Jenom jestli vysvětlíš tu technickou věc, děkuju. A my jsme museli řešit rozložení v double kajaku už před olympijskými hrami, kdo bude první a kdo bude druhý, s tím, že my jsme se s Aneškou domluvili, že se na závody v Samarkandu budeme soustředit až po olympijských hrách. Takže jsme na to vlezli poprvé až po olympiádě a říkali jsme si, jak to naplánovat, protože mezi náma je velký váhový rozdíl, což je asi vidět, že Aneška je hubená jak laňka a já jsem pořádnej kus chlapa. No a z pohledu věci, já když jsem těžší, tak vlastně dopředu se víc nemůžu posunout, umožňuje mi to jenom dozadu. Tak a čím víc jsem se posunul dozadu, tím jsem byl blíž těžišti lodě. A to samé, kdybych seděl vzadu, tak dopředu to víc nejde, protože bych zase mlátil Anešku pádlem, což bych jako nechtěl. A byli bychom víc zasedlí na zadek. Ještě ten typ lodě, na kterém jezdíme, tak ten, když se rozjede, tak on má poměrně plochou špičku, takže ta loď vyjede z vody. Takže kdybychom tam seděli 2 chlapy, tak je to asi méně výhodný, když s tím vepředu, ale takhle jsme to zkusili, vyšlo to dobře a otázka je, jestli by to jelo líp, kdybychom byli prohozený, to nejsem schopný říct. Neskoušeli jsme to. Takhle, zkoušeli jsme to několikrát na maratonu, ale to bylo hlavně proto, že Aneška ví, kudy jet, ví, kde jsou velký šutry, do kterých to nemá napálit. Doufám, že jsi to zapamatovala. Je to tak, ale oni většinou ty hromadné posádky jsou váhově vyrovnaný,
a my mezi sebou ten váhový rozdíl máme fakt veliký. Díky. Máme ještě nějaký dotaz? Ne, to jako... To bychom se zapíchli už ve Věšáku na prvním jezu. Dobře, díky. Pokud nemáme už žádný další dotaz, tak já bych chtěla moc poděkovat, že jste přišli a chtěla bych opět ještě jednou poděkovat celé rodině Paloudům a tady máme vystavenou tu onu zlatou medaili, takže asi nebude vadit, když třeba potom diváci přistoupí blíž, aby ji mohli obdivovat z 2 metrů. Řekni, Pepo. Nebo kolovat. Ne, já bych vám ji hrozně rád půjčil, abyste si ji osahali a tak, ale já totiž ty medaile, co mám z těch předchozích olympiád, jsem k tomu byl dost benevolentní a oni jsou hrozně náchylní na oděr. Takže ty jsou jako po těch letech, jsou normálně jako 4 roky a jsou zrezlí doma ve skříni, takže... Takže radši z 2 metrů opravdu. No ne, tak jako podívat si určitě přijďte podívat, ale prosím, ne to, no. Samozřejmě budeme to respektovat. Jasný. Díky moc. Moc děkujeme, potlesk pro Anežku a Pepu. To je vše.